Ahoj, děti! Probíráme stranu 6, která je zaměřená na hodiny, a dostali jsme se ke druhému cvičení. Prosím, přečtěte si zadání. Je zde. Napiš, kolik je hodin. Takže na rozdíl od předchozího cvičení, kde jste dokreslovali ručičky, tak ručičky tady jsou oboje, ale máme psát, kolik ty ručičky na ciferníku ukazují hodin. Zvládnete to? Já si myslím, že ano. Takže prosím, přerušte video. Za chvíli si ukážeme řešení. Fajn, hotovo. Jdeme na to slibované řešení. Trošku ho zmenším. Tak, co bylo tady? Velká ručička ukazovala nahoru, čili celá hodina. Jaká celá hodina? To ukázala malá ručička, protože směřovala na sedmičku, takže sem jste doplnili sedm hodin. Pozor, půl. Ano, velká ručička ukazuje dolů, ale půl. To se podíváme na malou, na půl cesty k devítce. Takže půl deváté. Pět hodin, velká ručička nahoru, malá na pětku, půl. Malá běží k jedničce, je na půl cesty, takže půl jedné. Čtyři hodiny, velká ručička nahoru, malá ukazuje na čtyřku. A pozor, čtvrt. Čtvrt ukazuje velká ručička, že ukazuje na trojku, a malá je kousíček za dvojkou a běží ke trojce, na trojku. Je čtvrt na tři opět čtvrt, velká ručička na trojku a malá běží, ano, k šestce, čili čtvrt na šest. Čtvrt, jasné, a teďka na kolik? Malá se odpoutala od desítky a běží k jedenáctce, čtvrt na jedenáct. Čtvrt na osm, ano, běžíme k osmičce, čtvrt na jednu, běžíme k jedničce. Ještě jsem to trošku podrobněji popsal. Tak, celá, půl a čtvrt. Rozumíme? No, skvělý.